Dámy a pánové, chtěl bych vás jenom varovat pod jedným e-shopem. My jsme potřebovali pro jednoho klienta, jednoho zákazníka, autorádio. Dohledalo se, objednalo se, dívalo se skladem, aby nebyl z Číny, byl z České republiky. A bylo tím pádem na něho záruka, 2 roky a ostatní věci. A bylo tady co nejrychleji, protože informace o skladových zásobách bylo skladem. A tenhle e-shop vám ho teď ukážu. Tenhle e-shop má vedený skladem. Autorádio nebylo levné. Bez poštovného, bez ničeho. Jo. Je to pořád skladem, dávám refresh. No, tak tenhle e-shop to má pořád skladem. Bude doručena zdarma. Nebyla doručena zdarma, bylo tam připočítáno nějakých ještě dokonce 150 korun za, jo, do 9000, jo, pardon. Bylo tam 150 nebo 200 korun za dopravu, chápem. Jasně, mají tady akci, slevu, ostatní věci, na to uslyšíte. Takže to je tady o tomto. Pak vám ukážu ještě e-maily a komunikace. Jo. Tak máme tady vaši objednávku, potvrzení blblbl, toto. Pak tu máme, začneme, jo, to už je velká jako komunikace s nima. Další e-mail. Objednávka není skladem. To vám takhle napíšu. Tady momentálně není skladem, předpokládání doba dodání 2 až 7 pracovních dnů, naši kolegové blablabla. 2 až 7 pracovních dnů, dobře. Už je to 10. Super, tady jsou komunikace naše. Jo, tady nešlo už. Tady se stalo, jo, to už jsme daleko. Tady máme další, omlouvám se, ten obraz. Objednávali jsme na internetu vaše skladové zásoby, autorádio, jsme objednali nejdražší vrz výbavy, to doufám, že přijde, počká na příští týden, jakož aktuálně potřebujeme. Prosím vás o vyjádření, děkuji, s pozdravem, blablabla. To šlo pořád dokola, takhle to je, to šlo dokola. Pak se psalo teda 16. nebo 15. moment. Dobrý den, jak to vypadá s naší objednávkou, autor ML, máme ho v pátek montovat, zákazníkovi děkujeme za odpověď. Odpověď nám došlo 15. se to psalo, 16. nám v pátek došla odpověď. Bohužel jsme neobdrželi neúplnou zásobu, proto se omlouváme za zpoždění. Dobře. To ještě byste trošku chápali, jenomže už to nechápal dal někdo jiný, už to nechápalo zákazníci. A pak se jim tam teda odepsalo, že žádáme vracení celé částky, blbosti, to do jakého určitého datumu, aby neprošli jsme 14 dní, já vám to vysvětlím proč. To vám pak vysvětlím, tam jsou docela jakože už soukromé info a takové ty věci. Nech se to poručítat a vám dojde tady toto. Dojde vám tohle. Zpráva není doručena. Pak vám to dojde znova, že zpráva není doručena. Doufám, že se na to vřeba to stejné, protože se to psalo dvakrát. Dejmo a dejmo. Jo, dejmo, jo. Nedoručená zpráva zase, nedoručená zpráva v oblasti, to jsme přeposlali k ním do Maďarska i dokonce, přesídle v Maďarsku. Dojde vám toto, zase nedoručeno, a pak vám dojde od nich obě. Ne, to jsme psali my, pardon. A pak vám dojde, jo, myslím, že to je tady tenhle e-mail, no by nežádáme vrácení peněz, jasně, ale vám dojde v nedělu, vám to došlo, to bylo včera, to došlo. Objednávka není skladem. Naplánovalo na příští týden, na to už se odepisovalo, ale mezi tím předtím, to bylo to ono, tyjo, kde jsem to měl.
předtím jsme prostě psali a byly nedoručené e-maily. Dívejte, ty e-maily šly nedoručit a pak oni nám poslali, tady tomhle e-mail. Jo, to máme. 18.12. vám doručený je a 18.12. nebo 19.12. v neděli vám napíšou. Naplánoval na příští týden. Takže oni fungují v neděli. Takže si řeknete, jo, fungují, tak jim odepíšete. A zase znova odepíšete jim a vám se tady objeví nedoručen. Jo? Jo? A tady to máme vlastně nedoručeno, teď to. A poslední bylo nedoručená zpráva, objednávka není skladem, poslední e-mail byl, zamluvám dolů. Dobře, očekáváme dorazit, tento týden bude vám odeslána okamžitě. Já jenom bych chtěl říct, tenhle e-shop natahuje čas, protože banka má přímo, ty jsem tam byl v té bance, no byli jsme tam, já jsem tam nebyl, banka může do 14 dnů tu platbu stáhnout, když ten e-shop vás jenom oddaluje čas, ale do 14 dnů. Ten e-shop natahuje jenom čas, chybí jim 2 dny do 14 dnů nebo 3, jo. Natahuje čas, je tenhle týden, pak už můžete jít do banky a nic nezmůžete, můžete se soudit, jo. To je jediné, co si můžete, bude to vás stát víc, jak ty peníze, co jste tam dali. Takže jenom poradit je přímo na to, když to platíte kartou online, tak mají to všechny banky, to dělají, fakt to dělají bez problému. Jo, sice paní pro mě nevěděla, ale volala na podporu. Dělají to a prostě vám možná jako reklamaci, protože komunikují špatně. A abyste věděli, že to fakt bylo, proběhlo, tak vám tady jenom takhle otočím to. Na tuhle částku. Banka to normálně klasně udělala, Česká spořitelna, super přístup. Našli to tam všechno. A doložil jsem e-maily tím, že jim odepíšu, že to mělo být, zase píšu, že to nedošlo, že nemají skladem a takové ty věci, což jste viděli na začátku videa. To autorádio udávají pořád, že ho mají skladem. Jo, takže tím pádem tomhle e-shop easyshop.cz a easyshop.cz Maďarsko a takové ty věci, všechno prostě s tím nikdo nebrat. Nevím, jestli jste někde dohledáte recenze, ale prostě tohle nebrat, přijdete o peníze, doufám, že nepřijdete, že si to pohlídáte jak já, nebo tady slečna v kanclu, jo, a bude to prostě vyřešeno v pořádku a peníze budou, jo. Když napíšete, že dáváte 100 dnů objednávku, tak oni vám pošlou, že objednávka bude tenhle týden. Jo, když jim tam oficiálně napíšete i přes jejich formulář, kde celý týden teda nefungoval e-shop, e-shop začal fungovat, nevím proč. Mám na to i svědky, že jsem neukazoval, že tam e-shop nefunguje. Bo tady David to zrovna jsem neukazoval, že ze mnou jsme asi přišli o peníze a budeme tomu se platit dvakrát. Tím pádem asi moc blízečně brečím, jo, ale stává se to a nechci, aby se to stalo vám, když se to stalo nám, tak abyste věděli, který je, prostě ne, a ne, a ne, a ne. Tak jo, tak si mějte pěkně a děkuji za zhlédnutí, je to prostě jenom taková rada. Takže tak.